Máš čelovku? Kdo bude živit moje děti? Píchni ten foťák na čelo. Je nepsané pravidlo, že to přebírá pilot. Za 14 dní jste by... Pan musí starat o pozůstalé. Za 14 dní byste nakopl balón. A zmizel k neuměte. Já mám pořád jenom svoje děti. No. Naši malí ďábli by vám ten balon poladili. Kdybyste k ním přidal dáda. Přeletíme silnici, přeletíme ten kousek toho zeleného pole a přistáneme na tom